Takže vás vítáme na poslední výstavě před koncem světa, která dneska 12.12. Naše individuum už se rozhodlo v tomto starém světě nevystavovat a počkat si na nový, ale ještě jsme dostali jeden nevyčerpaný grant z Národní galerie. Takže já vás vítám v novém světě. Takže dnes kromě jiného představíme metodu lepší koláže. Proto nechte kolovat, prosím. Takže za protokoluj. Takže pro vysvětlení, proč název výstavy jsme získali od Národní galerie složku, která už tam víceméně byla ke skartaci a ujali jsme se projektu, který nikdo nechtěl, s názvem Duševní poruchy vedoucí k tvorbě. A tato složka je Jiřího Koláře, který se tady pro vyčerpání grantu kolega vyjádří podrobněji. Představíme nějaké poznatky, které nás dovedly až například kromě jiného k metodě montáže a ty vlastně byly získány na základě analýzy počítačové tomografie originálních snímků Jiřího Koláře A jeho hemisfér, a jeho mozku. Možná je patrné na snímcích špatný propojení mezi hemisférama a Dokonce tady vidíme i světlo vedoucí zkraty mezi hemisféry. No a vlastně naše vlastní potíže nás určitým způsobem vytvořit takovou si srovnávací metodu a na drobné analýze, kterou jsme materiálu, které jsme dostali k dispozici, tak se pokusíme tyto komplexy zaprotokolovat. Což je vlastně metoda protokoláže, co vám můžeme přímo. Začněte s prostým spouštěním kontrastních tekutin pro prostředné vnímání. Kolega má zborce páté, se tomu mohla používat. Nezavádějící bolest dát. Jméno? Jiří Kolář. Co vás trápí? Špatné vidění, vertikální stojení obrazu. Co je dnes za den? Jste schopni identifikovat? 12.12.2012. A jinak se cítíte dobře? Nedokážu posoudit. Počítejte do 10. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Tak. No. Tak jako na úvod to stačilo, a už nemáme rád papírování, tak já bych další kartu raději zkartoval. Si dovolíte. Zde provedu restart kartovacího zařízení. A nyní se ujmeme dalších poruch. Máme tady prokázanou kolářovou patlavost, což je vada řeči, velmi se, která vede potom k výsledkům, jako je tento. Proč bych se toho materiálu zbavil? Ale jo, Já myslím, že i náleží. Dalších neduhů, které si kolář léčil tvorbou. Jo, ještě se dostaneme teda k těm příčinám. Bylo zjištěno, že ve svém pozdějším věku došlo k úrazu, havaroval tehdy v autě a vlastně sám přímo ve zdravotním středisku navrhuje metodu do montáže, která bude později rozvinutá právě v našem galerijní prezentaci. ta vlastně souvisí tady s těmi východisky, takže potom můžete si všimnout, ty fraktury lepky jsou poměrně slušně viditelné. Takže zkartujeme i tuto z toho. Koláře, která byla diagnostikována oční vada těch svislého vidění světa, a která se projevovala rozostřením obrazu při pohybu hlavy ze strany na stranu. Tady je jakási i schizofrenní varianta této poruchy. Ano, vidíme jasné rozptýlení pozornosti těchové. Navrhuji odstranit. Samozřejmě to vede tento vertikalismus okamžitě skartujeme. Oddělení nový věk koláže metodou oka koláže. Popustíme například tyto Rorschachovy testy, který kolář ve své demenci viděl motýly. Tam můžu ukázat. Samozřejmě výkon metody funguje. No a máme i pokročilé stádium paralýzy, potom vede i k nesmyslu. Není možné zkratovat. Tím asi bychom vernisáž považovali za zkartovanou a výstavu za vykreslenou.